Startováno na první pokus. Tak na základně, tamto, a tak zase Raďa to chce prostě dramatizovat. Co, nemá třečko. Tohle nepůjde, tam nebylo nasazené v podstatě kromě jednoho Cčka nic. Jenom jedno Cčko bylo nasazené, Bčko dávala Raďa za běhu, Cčko dává až teď. A kluci to končí. Takže Stražisko,